Takže ahoj, já vás vítám u nového videa a dneska je to haul a vlastně byla jsem dneska v Ekoservisu pro jednu věc, ale nakonec jsem koupila dvě, protože mi pak vlastně došlo, že potřebuji dvě věci. Nicméně asi se rovnou vrhnu na to a jenom upozorňuji, že tohle video asi bude zase složený jakoby z více haulů, než jakoby jenom z jednoho dne, protože tady mám jakoby dvě věci a jednu věc z minula, takže by to bylo asi krátký video o ničem. Takže tak, a jdeme na to. První věc, co jsem koupila jakoby teďko, je vlastně, to je ta, co jsem, je teda tohle, ta první věc, kterou jsem tam teda koupila, je tohle ta ohlávka. Je to úplně obyčejná ohlávka, prostě úplně nějaká ve slově, ale docela hezky barevná. Tak jako hezká. A proč jsem koupila ohlávku? Všechno se povedlo ztratit svůj ekvilénku prostě ve výběhu a už jakoby ne jednou, prostě dvakrát jsem ji našla a minule tak jako ztratila ještě jednu ohlávku, ale to jsem naštěstí našla a vzala jsem ji vyprat, protože byla celá od bahna. No ale teď se dostáváme k tomu, proč jsem koupila úplně obyčejnou ohlávku, protože ona ji pak měla na sobě jakoby nějakou půjčenou, protože neměla svoji. A ta ji na hlavě držela a nijak ji neodírala, takže jsem se rozhodla, že prostě do výběhu bude dostávat obyčejné ohlávky, protože to prostě nemá smysl. A prostě bude mít jednu lepší, kterou budeme tahat na závody nebo když někam pojedeme. Takže tak. Takže to by byla teda ohlávka. Další věc, kterou jsem teda koupila už minule, jsou tyhle ty mrkvový chipsy, který jsme se rozhodli koupit s Kájou. Pro Lovejoy s Falkem, a jsem odsypala Sheila. Je to jakoby z 10 kila čerstvý mrkve, tohle z toho balení. A stojí tam nějaký 200 a je to úplně super, protože je tam toho hodně a je to jakoby po maličkých kouskách, takže vám to vydrží dlouho a hlavně to zdraví, takže je úplně pecka. Jo, a mimochodem je to docela dobrý. Poslední věc, pro kterou jsem vlastně dneska do toho Ekviservisu jela, je podbřišník. Takže dneska už je, co je za den, nevím. Nicméně včera jsem byla v Ekviservisu a to je to, co jste viděli teďkon. A včera jsem vlastně byla v Ekviservisu po druhý, večer po práci, protože ten podbřišník, který jsem koupila, ta 105, byla krátká a vlastně když jsem ji poměřovala s tím, co máme, tak je to o dost kratší, takže jsem se ptala, jestli to jako můžu vyměnit, a oni mi vlastně ještě ten den, jakoby, co jsem si to kupovala, mi posílali podbřišník vlastně do letňan, protože byl v Rudný. A máme teda tuhle 110, kterou jsem se vlastně vyzvedla hned druhý den a tam to jsem vrátila, což je úplně super a fakt to Ekviservis vyřešil rychle, z čehož mám radost. A doufám, že tam ten už bude, ale myslím si, že už ji bude naprosto bez problému, takže... Takže tak. A je to teda ten Kentaur Monaco. No a vlastně ještě předtím jsem včera byla u Falka dopoledne a po cestě zpátky jsme se stavili v Koňských bylinkách, protože jsem tam potřebovala bylinky pro Sheilu, protože už jí došly. A koupila jsem tam 4 věci. První věc je křeččí papání. Já to křečkově střídám s granulkama a s takovýmhle s tím zrním. Je mu prostě chutná oboje a třeba tohle z toho zrním chutná občas i víc než ty granulky. Takže mu to prostě prostřídávám, že jednou dostane granule a po druhý zrní. No, takže tak. A potom jsem tam teda koupila ty bylinky na dušnost. Jelikož Sheila kašla. A neví se, jestli je to jakoby nějaká dušnost nebo alergie. Nicméně ty bylinky pomáhají, takže vlastně je kupuju, aby se jí líp dýchalo. A pomáhá to, takže je super. A tak. Už jsme dobrali jedno balení, takže teď už máme druhý. Další věc, kterou jsem koupila, je tohle 3-kilový měný semínko. Je teda extrudovaný. No a koupila jsem jim teda takhle měný semínko, který budu dávat vlastně teďko na podzim. Za chvíli, až prostě začnou přestrestovat. Což třeba Sheila už začíná mít trošku další chlupy. Takže si myslím, že utýtana s tím za chvíli. A potom dál, jedeme dál. A poslední věc, kterou jsem tam koupila, je pro Falka. A je to vlastně ta klobní výživa od Topetu. Prej jako funguje úplně skvěle, co mi říkala paní. Že
jako to pomáhá, že nás tady některým to jakože pomáhá. Tak jsem se rozhodla, že to koupím a vyzkoušíme to. Takže jo. Takže Falko bude dostat koupinu jížu. A to je teda všechno. A ještě jsme teda dostali jako dárečky, takhle dvě propisky, což je hrozně roztomilý. Je. Je tam prostě, já mám takhle zaostřu. Je tam prostě napsáno koňské bylinky. To je fakt hezký. A nejde mi to. Jo, takhle. To je hustý. Co hezký. Takže to bylo takový milý, že nám dali i dáreček. No a to by bylo teda asi všechno pro dnešek. Takže dneska mi přišel balíček z Pink Horse, kam jsem dostala vlastně poukázku od svojí ségry k narozkám, takže jsem tam vybrala tři věci. Já vám je teď ukážu a pak je ukážu ještě na sobě, jak vypadají a tak. A musím říct, že jsem z nich hrozně nadšená. Oh. Yeah. První, co tu mám, je vlastně tílko a je to vlastně to neváhy a skoč, který je úplně boží. Je fakt nádherný, takže těším se, až ho vyzkouším. A potom tady mám další věc a to je tričko. Teď mi někdo píše. Jde na obsáno vlastně Ride Beach a je tam tak koníček. To se mi taky hrozně líbilo ještě v této barvě, protože je mám ráda růžovou, ale i zlatou, takže jsem se brala jedno tričko jakoby se zlatým a druhý vlastně takhle růžovo-bílý. Je to sice absolutně nepraktický, ale já ho asi budu ze začátku hlavně nosit do civilu. Je to tílko. Než ke koním, nebo jako ke koním třeba na nějaký focení, ale rozhodně asi ne úplně jako ty vypadám dneska jako Rodejs. Rozhodně ne úplně jakože spíš jakože prostě nechci se mi tahat úplně normálně ke koním, abych se ušpinila, takže tak. A poslední věc, která mi přišla, je mikča a je to tato naprosto dokonalá mikina šeda, na který je napsáno More horses, please. A je naprosto krásná a těším se, až ji budu mít na sobě. Takže tak, beru si ji zrovna dneska, takže jsem z toho nadšená. Včera jsem byla v Equestrians a jelikož ještě nemám sestříhaný haul, tak jsem se rozhodla, že tomu natočím ještě tohle. Natáčím to teď skoro 7 ráno, jelikož vlastně dneska se dostanu domů tak v 8 podle mě. A to už bude fakt hrozný světlo. Už teď je to takový jako dost na hraně, ale furt je nějaký světlo, takže furt se to ještě dá. Takže já to asi nebudu okecávat a jdeme na to, ať stihnu do školy. A první věc, kterou jsem tam koupila, je věc pro Káju. Teda Kája si koupila, ale jakoby já jsem jí to tam vybrala. A je to takhle nádherná tmavě zelená dečka od značky Horse. A je fakt jako krásná. Jinak v Equestrians mají úplně boží slevy, jsou teda jenom na kamenný prodejně. Ale jsou fakt jako, že třeba o půlku levnější, nebo i o třeba o 70% a mají tam ještě nějakou akci 1+1. Takže asi budu říkat tyhle ty ceny sem, protože vlastně jakoby asi nebudu hledat tyhle ty věci na e-shopech a nebudu vám sem dávat odkazy. Takže tohle je dečka od Horse a stála 650 korun. Je fakt krásná. Potom k tomu vlastně Kája dostala zdarma dáreček od Houbu od Equestrians. Takže super. A teď co jsem koupila já. První co jsem koupila je tahle krásná ocelovka pro Shailu. Je teda tmavě modrá takhle s oranžovým. A ta byla dámy a pánové za 200 a je fakt jako hezká i zevnitř, prostě fakt hezká dečka. Takže to bylo kup roku a potom tady mám ještě jeden kup, a teda vlastně dva, ale vlastně jakoby jeden. A první jsou tyhle ty rajky, jsou od značky Eurostar. A tyhle rajky, prosím pěkně, původně stály 5400. Mají takhle grip, jsou fakt jako příjemný, hrozně hezky sedějí. A teď byly za 1500, takže úplně jakože top. Takže pokud určitě jako váháte, jestli zajít do Equestrians, tak naprosto doporučuji, jelikož tam mají prostě fakt dobrý ty slavy. A poslední věc, která vlastně
tady mám, je tato mikča od HV Pola, myslím. A ta původně stála 1900 a teď se podržte. Ty rétky byly v akci 1 plus 1, zdarma jakoby. Takže vlastně, a ta mikča taky. Takže vlastně, tato mikča, která původně stála 1900 a byla ve slevě na 500, byla za korunu, což je úplně prostě boží. Takže to, z tohohle jsem fakt nadšená. Pak jsem dostala ještě já i houbu. Takhle, houbu. Fakt jsou hezky, ty houby mají hezky. A tak, a to je všechno. A já musím říct, že jsem z toho teda hrozně nadšená. Že tam měli strašnou spoustu věcí. A prostě bylo to na super, za super ceny. Teď jsem tady posunula tohle. Dobrý. A určitě teda doporučuji tam zajít, protože se to pak vyplatí. A já doufám, že tohle video se vám teda líbilo, že zanecháte like a že vás třeba nějak inspiruje. A ahoj u dalšího videa.